se tam nevzali, jo? Tam jde majitelka k tomu vozidlu a... teda prohlídnout a sdělit, co se tam ztratilo nebo ne, jo? Takže nic, jo? Dva muži se pokoušeli vám tam vniknout, předpokládám, že ta dodávka byla zamknutá. Ano. Tak teď je odemčená. My jsme potřebovali, abyste se podívali, jestli vám tam něco chybí. Jo, jestli je něco poškozené a... Prostě. Kontrola taková. Je tam váha, kotoček upitem, aby tu není brzdový. To zadržený? Ano, máme je tady, oni je viděli na kamerách, na kamerovém systému. Bylo tam něco cenného? Kotouček? Včera koupil, aby to měnil, úplně nový. A jak to otevřeli? Nevím, ale je to otevřený. Taky otevřený. Ten zadní? Zadní taky otevřený.